Před pár vteřinami jsem předal tady sekci na úřadu vlády, kterou jsem měl tu čest nejenom vybudovat, ale potom i 4 roky vést. Nebylo to jednoduché, začínali jsme v zásadě od nuly. A kromě Rady vlády pro výzkum, vývoj a inovace, kde se vytvořila výborná sestava, tak i Rada vlády pro konkurenceschopnost a hospodářský růst odvedly obrovský kus práce. Celá tato sekce odvedla mnoho pozitiva. Není to jen otázka finančních prostředků, ale i nové hodnocení a spoustu dalších věcí, které budou právě ve prospěch České republiky i konkurenceschopnosti, protože věda, výzkum, inovace, vzdělání a průmysl, to je ten základ a stabilita budoucnosti pro Českou republiku. Takže bych chtěl poděkovat všem spolupracovníkům, zaměstnancům, ale i kolegům z akademické sféry, z průmyslu, ale i těch mnoha lidí, kteří nezištně pomáhali svoji erudicí k tomu, abychom se posunuli dál. Přeju všem, ať se daří a ať ta naše práce, ať se na ní naváže a dál se rozvíjí.